rising star. Další hodně nadupaný update je tady. Dneska to shrneme. Zdravím všechny, moje jméno Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na obrovský update, který byl přidaný do Clash Royale. A je to tady úplně nový. Je to tady suprový. Z jedné části suprový, z druhé části na prd. Všechno. Dejte mi čas, já vám to vysvětlím. Začal bych asi po stránce designový, vzhledový, prostě je to strašně hezky udělaný. Teďka se mi to líbí, tady třeba v pozadí ty modré kostičky trošku prosvicujou někdy, jak teďka můžete vidět tamhle vlevo ten kosočtverec. Hořejšek upravili, celý je to takový trochu nový, mně se to teda líbí, jo, já jsem, nejsem odpůrce tohohle novýho vzhledu. Pak je tady obrovská, asi se podíváme do news. Do news se podíváme, tam to přečteme, new update a jdem to pročíst. Tak, začneme teda Legius, byly přidaný nový ligy, je to prostě taková, tohle je podle mě hloupost, trošku zbytečná. Jak v první, do první Legiu se dostanete vlastně od 4000 pohárků a jakmile prolezete 9 ligama, tak se dostanete do úplně ultimátní champion ligy. A jakmile potom můžete vlastně měsíčně, což vždycky na konci každé sezóny můžete získat odměnu, ale jenom pokud budete na ty 4000 pohárků, což moc lidí teda není a já z toho asi jak tak koukám taky brzo spadnu. Potom je tady nová čestka, kterou jsem viděl, už mi psali jsme si s Petráčkem, on mi poslal video, jak otevírá čestku. A prosím pěkně, byla to special offer v shopu, která stála 700 korun, což je pro Slováky kolik, abych nelhal, možná 25-30 euro, nejsem si jistý, opravdu, když tak vám tam dám titulek, kde to nějak tak budu mít spočítaný na kalkulaci, protože matematika opravdu není moje silná stránka. Stálo to teda 700 korun ta special offer, s tím, že je tam čestka, ze který dostanete nějaký, je tam potvrzená legenda, jsou tam potvrzených 50 epiků, nějaký rarky, ale dát 700 korun za takovouhle věc se mi fakt nechtělo. Proto, jak jste viděli na začátku, jsem si koupil jinou special offer, vlastně já jsem neměl ani na výběr. Tato special offer mi vyskočila, tu jsem si taky koupil a za těch 500. Dobře, byla tam ale super magical čestka a bylo tam 100 000 goldů. Možná, když to přepočítáte, vyjde to úplně stejně jako při těch 700, ale 700 se mi prostě zdálo moc, takže jsem si o 200 trošku přilepšil. Je tady teda nová truhla, což je Draft Chest. Draft Chest, to je strašně dobrý, je to zvláštní název, jde vlastně o to, já vám tady pošlu snad to video od Petráčka, snad to nějak jako půjde otevřít, nebo vám to tam dám. A jde vlastně o to, že otvíráte tu čestku a vždycky máte na výběr, co chcete. Je to, možná za to si připlácíte ty 200. Je to čestka, ze který vám padnou třeba 500 common karet, jo, dám příklad, z těch 10 různých ještě dalších karet, jo, prostě padne vám tam třeba 500 common karet a máte na výběr, buď si vyberete Royal Giant'a, anebo třeba Ice Spirit'y, jo, potom tam máte třeba tu rareku, můžete si vybrat mezi Hograiderem nebo mezi Tombstone'em, pak tam máte legendu, můžete si dokonce vybrat i jakou legendu chcete, takže dostanete třeba lávu a Sparkyho a vy si řeknete, já mám rád lávadeky, tak si vyberete lávu. Tohle je skvělá věc, ale za ty prachy jsem si prostě řekl, že to neudělám. A je to teda draft čestka, pokud ji nemáte ve special offeru, tak je teda dostupná pouze v těch ligách na konci sezóny. Potom je tady úžasná věc, kterou fakt jakože chválím, jsou tady nový clan battle, který jsou trošku složitější. Je to vlastně o tom, že hrajou dva hráči proti dvou hráčům, je to takový složitější, ale doufám, že to tady dokážu vysvětlit dobře a taky doufám, že s Petráčkem dáme třeba někdy proti Myškinovi nebo Fivkovi, prostě doufám, že se dáme někdy takovýhle youtuberský match, protože to může být úplně skvělý. Pak jako z tohohle by mohly být skvělý videa. První clan battle event přichází 24. března, dneska, když to točím, máme 13. vy to zase vidíte 20. takže nevím, jo? Jde vlastně o to potom ještě, že oni tady toho takhle moc nepíšou, já o tom sám moc nevím, ale prostě nemáte společný elixir bar, prostě bojujete s tím, že ty dva hráči proti těm dalším dvou hráčům bojují společně, pochopitelně,
a jakmile jeden hráč položí kartu nebo ji tam pokládá, tak druhý hráč vidí takový to, jak tam s tím jezdí s tou kartou a můžete společně vytvořit push i přesto, že spolu třeba neváláte přes Skype nebo přes TeamSpeak, takže tohle je trošku vymyšlený. Potom jsou tady pochopitelně nové karty, nová arena a co je poslední a nějaký balancování a nějaký menší novinky. Zkusíme to teda nějak všechno rozluštit tady ještě společně. Jak teda můžete vidět, tak je tady shop, ze kterého jsem koupil tu poslední věc, jak jste mohli vidět úplně na začátku, to za 120 korun. Je zbytečný, to kupovat nebudu. S tím, že je tu dárek pro nás. Tohle je skvělá věc. Od Supercellu je to opravdu milý, nejsou žádný Vánoce, není nic jakože extrémního, ale prostě za to, že udělali nový update. Ne, aha. Tak jsem právě zjistil, o co šlo. Já totiž vím, že už je to deal, co byl den, kdy přesně v ten nějaký den vyšlo Royálko. A tak jsem si ani nepředstavil, že to bude teďka, ale tady ty nabídky jsou tady proto, protože Clash Royale před pár dněma, myslím si, že to bylo před pár dněma, slavilo jeden rok výročí od založení, od vlastně vydání hry Clash Royale. A proto je tady teda dárek ta Magical Chesta a proto tady byly vůbec ty special offery. Takže, otevřeme ještě Magical Chestu. Doufám, že padne legenda, doufám v to. Tohle to by mohla, nemusela, nevím teda, nevím, asi to legenda nebude, jak na to koukám. Zatím padají samý krávoviny, archerky, minion horda, fireballka. Teď by museli padnout epiky a to už nevychází, teď budou rarky a teď budou epiky, tak aspoň ten epik nějaký dobrý. Poison. To mě nepotěšilo, vůbec mě to nepotěšilo. Ha, oni provokujou, oni normálně chtějí, to je právě že to mínus, který se mi na tomhle updateu líbí nejmíň. Petráček tam měl samozřejmě tu věc za 700, o který jsem mluvil. Já tady mám teďka další offry za nějak několik dalších stovek, prostě je to drahý. Tahaj lidi, Supercell z nás všech, z dětí, tahá peníze. A tahá jich hodně a už jich hodně vytáhlo, minimálně země už tam mají víc než přes litra. Fakt se za to kurva stydím. Tadyhle tu věc za 120 Kč už fakt kupovat nebudu, ale koupím si epic čestku. Protože 20 epiků se hodí, takže to je další offer, jeden poison, uf, ještě že ten už tam nebude, poison nechci. Dva balony, těch bych ocenil víc. Skeleton Army dobrý, tu hraju. 12x klon, co já s tím klon spellem budu dělat, to mi teda pověste. Dobře. Mám nějaký goldy, mám hodně goldů a myslím si, že v tomhle videu bych mohl dát level 11, takže tohle bude takový speciální video, jeden rok výročí Clash Royale, zajímavý to bude, ještě musím napsat, ať pozdraví lidi do videa, teďka po updateu tady bylo hodně lidí online, teďka už je tady jen 9, ale určitě se najde pár lidí, kteří pozdravějí. A já jsem chtěl něco udělat, naupgradíme karty, potom budeme pokračovat v těch novinkách. Ice Spiritku nebudu, skeletony nebudu, Fire Spiritky ne, gobliny. Na 11 za 20 tisíc nechci, spíš gobliny nechci, Goblin Gang za těch 8 tisíc, pro mě, za mě 400 expu se hodí, hodí se to hodně pěkně, aby jsem to doleveloval do expil přesněji. Bombra nechci, archerky jsou strašně dobrý, momentálně nehraju, jako já všechno co hraju mám na upgradeovaný na max, co můžu. Takže uvidím, co ještě tady z toho můžu upgradenout. Knight nebudu, teď jsem vám řekl Knight, je to Knight, jo lidičky, pozor na výslovnost. Kanon nebudu, Teslu vůbec ne, Mortar už taky vůbec ne. Elite Barbary na 11. Já se na to nebudu dívat, pro mě, za mě, vemte si těch 20 000 goldů, Elite Barbaři jsou dobrý. I přesto, že se teďka už moc nehrajou, věřím tomu, že jejich čas ještě nadejde, přijde. Peku na 8, 100%, protože na 7 je slabá. Peka se hodí do každého deku a dámy a pánové! Level 11. Konečně jsem level 11. Trvalo to. Já se schválně podívám. Já vám řeknu, kdy jsem byl level 10, jo? Zhruba, bude to plus minus měsíc, ale podívám se, kdy jsem byl level 10, kdy jsem toho docílil. Lidičky, jak na to tak koukám, tak to vypadá, že level 10. Level 10 jsem byl asi před plus minus 5 měsícema. Až po 5 měsících jsem se dostal na level 11. Že tohle bude sakra hodně dlouhý expení, ještě jak na to zakoukám. Tak, level 11 konečně. Trvalo to mega dlouho, jdeme ještě upgradeovat. Bomb Towerka 8000 to je nic, za Bomb Towerku na 8, jako Clone Spell dalších 8000 taky nic. Věřím tomu, že Clone Spell budu taky hrát, proto to upgradeuju. Poison na 4, 4000 to jsou prostě, to je prostě nic, to klidně dám do toho. No, a je po goldech, jsem na expenej. Skvěle na expenej, na expil jsem toho hodně. Asi 2 nebo 3 000 expů dohromady. Podíváme se teda na ty arény. Lidi, mně nedošla jedna věc, já jsem si...
Sakra, musím do tebe furt strkat, ty jsi taky hloupej, furt. Lidi, já jsem si nikdy neuvědomil, že Arena 10, to jsem si uvědomil teda, že Arena 10 byla Legendary Arena prostě, ale nikdy jsem si nějak pořádně neuvědomil, že ta socha, co tam byla uprostřed, je Hograider. Oni udělali skvělou věc, oni pojmenovali Arenu 10 na Hog Mountain, Hograider skála, jestli to říkám dobře, hora, Hograider hora. A ta je teda od 3000, takže to je Arena 10 a Arena 11, což je novinka, je od 3800 párků, vejš. V téhle aréně bych se 100% chtěl udržet a myslím si, že se mi to nějak tak podaří. Já už v ní vlastně nejsem. Nebo jako jsem v aréně 11, plus tady jsou potom ty ligy, ještě další, jo. Máme tady teda Challenger 1, Challenger 2, Challenger 3, Master 1, Master 2, Master 3, Champion, Grand Champion a Ultimate Champion. Lidi, tohle jsou kraviny, to je prostě strašný. Ty ligy jsou naprosto hloupý a už mi to připomíná trošku Clashko, jo, Clash of Clans. Ale jak vidíte, odměna za určitou sezónu. Jak vidíte, máme tady tu čestku. Máme tady tu čestku, choose what you want from 8 pairs of cards. To je to, jak si můžete vybírat, ta draft čestka. A jak vidíte, skrývá se v ní 9,5 až 10 tisíc 500 goldů. Je v ní 500 karet, z toho je tam potvrzených 50 epiků a 250 rare karet. Ta čestka je dobrá celkem, ale jak jsem říkal, v tom offru by se mi to nevyplatilo, nebo možná vyplatilo, ale já jsem to nechtěl kupovat, jo, prostě, tečka, hotovo, vodík. Potom, Grand Championu, pořád to jde pochopitelně dolů, ale i já, pokud se udržím v Challengeru 1, tak dostanu nějakou tu draft čestku, ve který by mě čekalo minimálně 10 epiků, 50 rare karet a pár tisíc goldů. Je to dobrý. Je to vlastně něco, co tu minule nebylo. Takže za tuhle, mrzí mě, že už to nenastavili rovnou, že vlastně za tu sezonu, co byla teďka, to bych dostal. Co já bych dostal? Málem Challenger 2. Lidičky, udělal jsem si trofej rekord, na který jsem byl strašně, strašně moc pyšnej, protože jak se můžete podívat, udělal jsem nový trofej rekord, který byl 4243 pohárků. To bylo super prostě. A najednou zase drop na 4000, já se normálně bojím útočit, protože vím, že bych se zase propadl, což je mega štve. Ale tohle jsou teda Legius. Zavítáme ještě tady do news a podíváme se dál, s tím, že přibyly pochopitelně ještě ty nové karty, to jsem si teďka vlastně vzpomněl v mezičase, přibydou dvě legendy, jedna common karta vím, a teď nevím, jestli epic karta nebo rare karta, nebo další common karta, asi nejsem jistý, lidičky, já si musím podívat, omlouvám se. Nechápu jednu věc, protože ty karty jsou tady schovaný. Přitom Clash Royale to snad oficiálně sdílelo i na Facebooku, youtubeři to měli všude na kanálech, takže všichni ví, co přijde. Jenom já už si to zase nepamatuju, tak si to musím zčeknout. Jak jsem teda říkal, vy to tady máte useknutý, já vím, protože jsem tady takhle hloupý na Facebooku teďka, ale přímo oficiální Clash Royale Facebook to takhle vystavil, takže nevím, proč to v té hře schovávají takhle debilně. Ale budou tady teda bets, což jsou netopíři, je to taková nová forma minionů, který budou rychlejší, snad i silnější. A nebo já už to zase nepamatuju, abych si to musel rozkliknout. Crucifix, já o tom fakt nic nemám nastudováno. Potom tady bude... takže Epic Rare karta je ta další, teď jsem si vzpomněl, jak to teda tady vidím pochopitelně. Další karta je Heal Spell, což bude strašně OP karta. Bude to trvat pár vteřin a bude to hodně healovat, takže bude to hrát zase každý, jo. Bude to v Hograider decích hodně. Minion Horda tím získá strašně moc, pokud ti budete zepovat, tak týpek to healne a ještě kdo víc vám to udělá. Potom je tady Dark Witch, jestli to říkám dobře, nebo Night Witch, Dark Witch, něco takovýhleho, a ta zase místo skeletonu bude spawnovat miniony, netopíry, ty bats. Je to teda legendary karta, no a potom je tady Bandit, což je karta, která se bude strašně rychle pohybovat, bude takhle teda přeskakovat z trupy na trupu, je to takový složitější. Já vám hodím normálně do popisku videa link na video od nějakého youtubera, teďka ještě nevím, který vyberu, ale prostě tam vám to určitě někdo vysvětlí líp. Myslím si, že Orange Juice, jo, to vám tam dám, ten to vysvětlil skvěle, prostě to je bezkonkurenční úplně, já bych tady zase měl úplný kraviny, takže já vám ho tam kopnu. Vrátíme se zpět do Royalka, tady teda nic nám tady neřekli z toho, ale tak už jsem se radoval, že mám 70 ze 70 karet. Predlights, oni udělají update a přijde zase 4 nové karty s tím, že ty dvě legendary karty určitě mít nebudu jen tak. I přesto, že jsem pay for win, nebo pay to win, tak mi to určitě zase bude dlouho trvat. Lidičky, tady hodně zdravili do videa. Zdraví teda Erik, zdraví Bad Dave, zdraví Sabey, zdraví Pius, zdraví Infidavid, zdraví Matesáček, zdraví Dobyvatel, zdraví Pius 4, to už jsem asi četl, Marťan, nevím, jestli zdraví, a zdraví Facepunch. Zdraví hodně lidí pozdravilo. A
jdu zkusit tady ten lávadek. Lidičky, jestli se teďka, jestli prohraju tuhle bitvu, tak končím, jestli vyhraju, budu nadšený, ale to bude asi všechno, já se totiž, já mám strašný strach útočit. Wow, ale ta arena 11 vypadá skvěle, good luck. Já mám strach útočit, protože tady vždycky chytáte silnější hráče. No, je to můj první útok s levelem 11, uvidíme. Uvidíme, jak se bude dařit. Lávu dám dozadu, já toho Mega Miniona jsem hold poslal na smrt, ale co mi zbývalo, neměl jsem ani Tombstone. Takže s tím bych nic, krucifix, neudělal. Zkusím to udělat takhle, Elektrovizarda necháme, ať se zaměří tamhle vedle. A Minioni by se snad měli postarat o Gianta, takže to uděláme trošku jinak, jestli mi i tohle zapne, tak už fakt nevím. A lidičky, teď hlavní push, láva, balon. Nemám elixír, kdyby tam přihodil nějaký miniony, to by bylo vřít. On má mega miniona, to je trošku jinačí. Pojď. Balon si nedoletěl, no tak to je vřiti. To je vřiti teda. Skvělý lighting. Uf. Kdyby to netrefilo toho mega miniona, tak by zase tvořil push. Okecávačky s emojis. Jsou to emojis asi, mám pocit. Jo, jinak lidičky, tamhle mám Zemana, to je první věc a tady jsem ostříhaný, takže jsem se trošku musel zase skulturnit, jo. Zličtit. A měli jste hodně dotazů ohledně Zemana. Já jsem zapomněl postavit stativ. Vy ho máte hrozně rádi v tom pozadí. To musím napravit, já to napravím ještě, počkejte, to nebojte, na vás myslím. Graveyard. Tady mi to... Fireball ne, ty miniony. Dáme mega miniona, zkusím. Pěkně pozdě. Možná jsem to měl zahrát jinak, spíš určitě. Měl bych si počkat na elixír. Víte co, prdím na to. S tím, že teďka bude přihazovat. Teďka přihodí elektrovize a na toho... Nejsem připravený. Jsem chtěl trefit za každou cenu towerku, no to jsem si zase... Pomoh! I když počkat, Towerka by měla jít dolů, protože pak si pomůžu ještě tím lightningem. Takže lightningem bych to měl dodělat. Zaplatím za to hodně, on si místo toho pak vybuduje silný push, ale pokračujeme. Wow. Já nevím, co furt, není to Čech, není to Slovák, není to nikdo, prostě ho baví postílat. Wow, tak ho v tom necháme. Tak jo. Teďka jestli použije fireballku, tak mě to nepotěší. Já nevím, co zahrát, já zahraju tohle. Na Gianta nestíhám moc reagovat, ale dobrý. Lidi, tohle jsem přežil. To škoda, že jsem netrefil ten Tombstoneho tamhle. Tohle to úplně vypadá na lava deck, to co on hraje, ale on hraje normální Giant deck s Graveyardem, ale ty další trupy podle toho tak vypadají celkem. Ale jdi s tím Giantem, ty jsi taky otravnej. Lupáku. Ale ne. Nefarbolnul mi to. On asi čeká. No asi, rozhodně čeká. Overtime, tak jo, tenhle je rozhodující push. Ten rozhodne úplně o všem. Pojď, přihoď tu svině. Jo! Lightning Lucent mu tam elektrovizarda. Jedem, dělej, balón. Skvěle přihodil tu Minion Skeleton Army. Je to tam lidičky, tohle by tam mělo být, teď hodí fireballku a bude to v prdeli, nestihl to. Good game, tady ten týpek byl slušný, nevysmíval se, tak slušně napíšeme good game, well played. Nevstekej se, bude to dobrý. Tak jo, skvělý, já jsem si dal teda tu bitvu, já jsem spokojený, víc už tohle video asi natahovat ani nepotřebuju. Ne, já vím, že máte rádi dlouhý videa, ale ono se to pak hůř edituje, je to všechno takový těžší. Tak jako tak, já vám teda moc děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Bylo tady spousta nákupů, přesněji pár nákupů, za reální peníze to byl nákup jenom jeden, jinak tady bylo nákupů opravdu spousta. Já vám teda děkuju moc, že jste dokoukali tohle video až do konce, doufám, že to bylo bez přetáčení, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho lajknout, byl bych moc rád aspoň za 1500 nebo 2000 lajků, to by bylo úplně skvělý. Pokud jste na kanále nový, nezapomeňte odebírat, lajkujte videa a napište mi do komentáře, jak se vám líbí update, protože já jsem, přikláním se k té straně, že se mi líbí, ale byly tady teda i nějaký negativa, ale tak
to už hopě. Balance jsem vám tady nepřečet, vím, že jsem něco málo vynechal, ale to si když tak necháme na příště. Mějte se teda krásně a čau. Update tady byl. No, dobrý update, to je celkem. To je plně nikomu neplakám.